vítám vás u dalšího videa u voličí slušek. Takže je Facebook, Kaško, Děj, tak a potom Lukáš. A dáme tak 14 lajků a příště udělám takový speciál. To vám ještě neřeknu, ale bude to překvapení. Protože udělám takovýho z filmu něco. Tak. Tak a je Vojko Česká Facebook. A takže půjdeme na to. Teď tady máme další úkol a to bude. Už je mám udělat joik. Dobře. Dobře, tak jdeme na další úkol. Že mám skočit do imníka na pravát. To připadá na další kvůl, to studený. Nemůžu dát koupat na další kvůl. Tady mám další úkol, a to bude. Že mám udělat, dá se udělat na někoho penkol. Takže, tak si vezme nějakou paní a řeknu jí, že to má, kepy pasty. Jsi takový ty Víš, jo. Zavolám nějaký. No nějaký dám příklad. Tak tam dáme vytvořit kontakt a třeba hned námi, ne, a číslo 664 247, dobře. Tak. Značku T-Mobile. You are calling out of the T-Mobile brand. Já prostě, no. Já vymyslím nějaký číslo. Tak třeba... 607 247 dobře. Tak ještě jedno. Tak. 66. Dobrý den, znáte mě, víte, kdo jsem. Aha, tak. Tady jsem tady viděl jako kepipastu. Já mám to malinký pady, vole. Já to mám malinký pady, tak to mám další úkol. Tak tady mám další úkol a to bude. Že mám někoho vypenkovat. Třeba nějaký, no může,
čeru. No tak si vyberu. A dobře, tak na to a od těta máš ještě tu nějaký děti, tak mi penku, tak jdeme na to. Jo, jiný. Ne, jiný nemáme. No já to si myslel, že tady podáváte takový opičky neviditelnými kouštem a ono pak si ještě na to posvítí, že tam děta zbytil. To nemáme. Aha, to pořád jsme se zarou. To nemáme. Dobrý den. Udělám pokus s paaomovy hady. Budeme potřebovat popel, technický líh, neboli etanol. Tak budeme potřebovat jedlou sodu a tady máme cukr. Tam dáme cukru 9 a jedlí sody 3 lžičky. Pak budeme potřebovat špejly a zapalovač. Tak. Nejdříve si namícháme cukr s jedlou sodou. Sick art. Jo, nožičky. Si. Já bych tam dělal ještě možná švatou, jo. Čtyři, dobrý, teď stačí. Tak to zamíchám pořádně. Teď popilu udělám důlek. Tam já chci pokus směs, ale teď mi to jako přitahovat všechno. Jo, teď tam naleju etanol, toho. Ví, ale teď mi to jako sáhnout. Jo, jako tady nakapem, lihu maličko. Dobrý, a teď to zapálíme. Tak, to je dobrý, takhle. Tak. A už nám to hoří, a teď budeme čekat. No, už to jde. To není polovina. Nemělo to být náhodou rozmíchaný? Já bych řekl, že jo. Vyleze prv. Kátně to voní. Nenašel. No tak já nevím, kde je. No
Jo, to takhle to musíme zapálit znova, protože to tam stakuje. Tak je tam, ale. Tak je tam, ale ještě, jako